Základem správného zipování je plynulá jízda bez zastavování. Pravidlo používáme na místech, kde při souběžné jízdě jeden z pruhů končí. Před snížením počtu jízdních pruhů by měli řidiči zpomalit a vyrovnat rychlost v obou pruzích. Důležité je začít dělat mezery včas, jelikož každé zabrzdění se sčítá a může způsobovat kolonu. Správně by mezi sebou vozidla měla vytvořit takové mezery, do kterých se mohou auta z končícího pruhu plynule zařadit.